Můžeš si stoupnout? Pojď, dáme. Jupi! Dobrý? Jo, co je třetí, co je to? Co je třetí, co je druhá? Já mám ráda, ale... Stříbro a bronz, ne, to snad jasný. Tu bílou. Bílou, bílou. Aha. To je to... Terko, Tak, a diplom dostane taky. Až pojedeš teď, ne, Aneško? Musíš nejdřív jet. Na druhém místě se umístil Zdeleček Jelínek. Zdeleček. Ještě pojedeš jednou. Jak to nás trápilka předjela? Že jela se mnou. Jo, vy? A Juka, jsme najeli? A pojď si musí se sem opátat. Super! A na třetím místě Kateřinka Pelentová. Kateřinka na třetí místo dostane medaili. Se má. Jsme minule přece ani nebyli na to vyhlášky, kdyby byla taková zima. No. A samozřejmě to bylo tady úplně šumafouka. A diplom dostanou, super! Paráda! Je tam zet, Zdení, je tam zet. Ty jsi vyhrála, no. Jo. Paráda. Tak opatrně dolů, jdeme dolů. A nespadnout.